Lukáši, po 12 zápasech skončila vaše série plná vítězství. Byla Sparta zároveň i nejtěžším soupeřem v té době? Samozřejmě těžkým, jo, ale nejtěžším bych asi neřekl. Zápas dobrý, podle mě na obě dvě strany. Byly tam šance, teďka na konci mi to chytnul, je to velká škoda, ale bohužel odjíždíme s prázdnou. Potvrdilo se dnes znova, jak moc nebezpečný dokážete být, hlavně ze standardních situací. Jo, tak víme o tom, že to je už jedna z našich silných stránek, ale na druhou stranu i Sparta je v tomhle silná a zase se to ukázalo. Dneska podle mě se setkali dva dobrý týmy, podle mě to byl dobrý zápas a bohužel jenom pro nás, že jsme to nezvládli. Po vašem rohovém kopu se prosadil Rafiu Durosinmi. Dával jste to přímo na něj nebo spíše do určitého místa, kam je běžně zahráváte? To nebylo přímo na něho, bylo to prostě do toho prostoru, kam oni mají jít a jsem rád, že ho to našlo. Musím se zeptat na ten úplný závěr, protože jste to v podstatě měl na noze, kolik tomu scházelo z toho pohledu, jak jste to viděl vy? No, scházelo tomu asi kousíček, no. Nějak tak jsem to trefil, udělal to žabku a bohužel to na čáře vyhlavičkoval, což je velká škoda, ale nedá se nic dělat. Děkuju za hodnocení. Díky.